Donutíme jít Dana na závody? To je věc, se kterou lidi potřebují od vás v dnešním videu pomoct. Zkusíme společně Dana trošičku vyhecovat a nakopnout k něčemu, co nebude úplně čekat. Než se ale dostaneme k tomu, o co přesně půjde, řeknu vám, co vás dneska čeká. Podíváme se společně na Danovu aktuální formu ve 40. týdnu naší spolupráce. Pořádně si společně zacvičíme mrtvý tahy, dřepy a v průběhu tréninku nám Dan řekne, jak se cítí, jak mu jde jídlo, jak ho to baví a jak se těší na jeho velkolepý závěr projektu. Projekt Dan se pomalu blíží ke konci a já přemýšlím, jak z toho všeho pro Dana, ale i pro vás udělat co nejzajímavější a nejlepší finále, na který by třeba sám Dan mohl i někdy v budoucnu vzpomínat. Chci, aby na závěr do toho všeho šel naplno, s maximální motivací, s maximálním nadšením a chci, aby prostě opravdu ho to bavilo, protože poslední dobou všechno tohle z toho možná malinko opadá, protože to pro něj všechno začíná být už taková zaběhlá rutina, protože bohu dík, to jde všechno víceméně samo. Samozřejmě stejně tak chci, aby i vás to motivovalo tak, jak to jenom půjde. Napadlo mě, že se ho zeptám, jestli by si zkusil v prosinci jít na závody v trojboji. Ve finálním dílu budeme totiž určitě porovnávat formu, měřit tuk, vyprávět o tom, jak se dařilo v celém projektu a měl jsem určitě tak či tak v plánu testovat maximální výkony, protože je to přece jen součást našeho Superhuman tréninku. Superhuman trénink je kombinace silového a objemového cvičení. Dan teda určitě není přímo powerlifter a pořád je to začátečník. Určitě by teda na soutěži nevyhrál, spíš by byl asi někde vzadu. Osobně si ale myslím, že to vůbec není důležitý. Důležitý je cíl, důležitý je zážitek a důležitá je cesta. Nevím, jak na tohle upřímně bude reagovat, až se ho na to v průběhu videjka zeptám a určitě ho nechci do ničeho nutit. Proto bych právě potřeboval i tu vaši pomoc. Chtěl bych vědět, jestli si myslíte, že by Dan měl jít na závody a završit svůj roční projekt něčím takhle zajímavým, nezvyklým a vyzkoušet si tak posunout svoji motivaci a hranice na další úroveň. Napiš mi teda prosím tě tvůj názor do komentářů a hoď videjku like. Přečtu si to a když bude mít videjko aspoň 3000 lajků, tak věřím, že Dan uvidí, že to má smysl a třeba to hecne o to víc. Mám totiž takový tušení, že se mu do toho úplně moc nebude chtít, až se ho v průběhu videa zeptám. Už je to nějaká chvilka, co jsme se viděli, Dané. Naposledy jsi vlastně vyhrával úžasné ceny, to bylo takový masakrální trénink. Lítali jsme tady sem a tam rozhazovali se peníze do tvý kapsičky. Nejoblíbenější byla co vlastně věc? No tak určitě ta dovolená. Já myslím, že ten bazén, ty vole. Jo, takhle. Že ten tě bavil úplně nejvíc. Jo, to bylo perfektní, jo. Ale každopádně potom opravdu jste jeli na Dovču. Co se ti tam nejvíc líbilo, kde jste byli? Ale nejvíc se mě líbily bazény. Ne. Měli jsme spoustu výletů s dětma, který jsme pořádali okolo různý zábavní parky a podobné věci. Byli jsme v lanovém centru, to byla strašná zábava, vzhledem k tomu, že mám strach z vejšek. Mám strach z vody, mám strach z vejšek, mám strach z cvičení, ty vole. To z něho mám strach. No, to dneska budeš muset, protože tě čeká pěkná hitparáda. Plánujete ještě nějakou Dovču? Teď už asi ne. No, to je dobře, teďka bys měl pořádně jíst. A jak jsi tam kontroloval jídlo? Kontroloval. Fakt? Určitě, jo. Plnil jsem, i přesto, že jsem byl pryč, tak... To je lehčej zde předtím, ale mám pocit, že chybilo 3 cm hloubky. Máme původně teďka vymyšlenou plánovanou maximálku, aktuálně 115 kg, ale tohle bylo lehčí, nebo rychlejší než 115. Dane, ta síla roste. Já vím, jo.
Nevíš? No. Necítíš se dobře nebo co? Ale tak jako cítím se dobře, no, ale tenhle týden byl takový náročnější, měl jsem nějakou rýmičku malinkou. Co kecáš? Co mám pocit, že říkáš vždycky? Jo, pro rýmičky, ty vogo. To už jsem neměl ani nepamatuju. Už se dlouho nebyl, ale ne, poslední tak dlouho, jak byl taky nějaký nepřípadný. Jo. Každopádně dneska jsme zvážili 79,5 kg. A minulej týden, co jsi mě posílal, bylo vlastně přes 80. Hmm. Lidi, máme 40. kontrolu s Danem. 40. kontrola. Brzo bude konec. Těšíš se na finále? No tak to víš, že se těším, jo. Bude se mě trochu stejskat. nebude se ti stejskat. Myslím si, že finále bude naprosto velkolepý. Jo. Jo, bude. Každopádně ještě mě teď tady vidět, proč jsi zhubnul 3/4 kila na tomhle dnešním měření. Co se stalo? No, hele, jak mě nebylo dobře tenhle týden, tak jsem 2 dny tak nějak jako poprvé za těch 40 týdnů vlastně jako úplně nesplnil jídelníček, no. A proč to pak nedohnal? No tak já jsem ty následující dny jako jet normálně podle plánu. A proč to nedohnal a jet normálně? V takovýhle situaci, jako ve 40. týdnu bych klientovi napsal, ale kdyby jsme byli v prvním týdnu, tak řeknu dobrý, nevěděl jsi to. Ale už od začátku, vole. Ti říkám, vždycky dodržíme režim a vždycky všechny chyby doženeme. A nebo když je nějaký průser, tak napíšu a zeptám se, co mám dělat Aleši, a ne, že až za týden napíšeš Aleši, koukej, jak jsem to posral. To jsi mě jako malinko překvapil, ne? Já jsem jako myslel, že 40. týden už víme, jako co máme dělat. Takže když vynecháš trénink, dožereš to následující den, když vynecháš kardio, doženeš to následující den, a když 2 dny kurňa nežereš, protože se to nedalo dobře, tak to co? Asi doženu. Jako svět se nezbořil. Výkony dobrý, věřím, že to doženem, takže teďka ti to vlastně naplánuju tak, abys to dohnal, ale kdyby ty vole něco příště, tak mě napiš a zeptej se, jo? Jo. Tak si pojď ještě zadřepovat jednou, ne? Jo. Jsi odpočnul? Jo, tak jo. Nebo ne, víš co, odpočívej, ať ty výkony jsou dobrý, teď jdu zase. Dane, 120, nikdy v životě Dan nezved 120 ani u hovna. Tak pojď, ukaž nám, co v tobě je. Let's go! Dane, all in! Pojď! Ani se ještě nezaklapal, máš to tam a dáš to jak čvina. Spevněnej! Super. Ale to ti počítat nebudu, nebyl jsi dostatečně hluboko, kamaráde. Hmm. Viděli jste to? Jsem nebyl, no. Já jsem koukal z vrchu totiž, ale myslím, že tam chybělo. Bohužel také do hloubky. Protože už máme za sebou těch šílených 40 týdnů dřiny, což nabírací fázi, nabrali jsme už skoro 16-17 kilo, mám pocit, což je absolutně šílený, tobě se krásně drží forma, já jsem z toho nadšenej, ale dá se říct, že všechno to jde tak nějak pořád samo, v pohodě, až moc, jako výjimečně v pohodě, výjimečně dobře, takže já jsem absolutně jako spíš překvapený z toho, jak nám to jde. Jak celý tenhle ten režim, tohle cvičení, jídlo, prostě to, co děláme, jaký to je pro tebe, jak se cítíš, baví tě to vůbec ještě, nebo jak to jde? Ale cítím se, pořád se cítím dobře. Ale je to takový, je to taková rutina, no, pořád to samý dokola, jako baví mě to určitě, je to úplně v pohodě, dělám to rád, fakt jsem se v tom docela našel, ale je to pořád to samý dokola, no, pořád prostě stejný jídelníček, pořád se malinko posouvají váhy nahoru. Teď jsme přidali 200 kalorií, co kecáš minulý týden. Jo, to je pravda. Ale pravda, jakože jako s některýma klientama, nebo i sám, to jakoby točím skoro třeba každý 2 týdny, vymýšlíme nějaký změny, protože to nejde takhle a tamhle. A u tebe jsme fakt snad jeli 12 týdnů asi, stejný jídelníček, asi na 3000 kaloriích. A pořád to pěkně rostlo, 400 gramů kvalitních nahoru. Nakonec, když opravdu děláš to, co máš a jde ti to, tak není potřeba vymýšlet žádný šílenosti, ne? Když to děláš pořád stejně a pořád děláš to, co ti říká, tak
není co řešit. Ne, žádný šílenosti není potřeba vymýšlet, bude to v pohodě. Jsi připravený, Dané, ukázat lidem formu, jak to vypadá po 40 týdnech? Bude to, lidi, vlastně poslední forma, kterou nám Dan ukáže před samotným ty finále. Ty krávo! Slušný! Projedeme si lehce formu a uvidíme až potom ve finále, který mimochodem bude, lidi, přibližně cirka v prosinci, což bude tak nějak úplně na týden rok spolupráce. Já jsem hrozně zvědavý a můžete mě už teďka napsat do komentářů třeba, jak si myslíte, že Danova finální váha bude vypadat. Aktuálně jsme teda na 79,5 a ty nám ukáž přední pózu. To je co? Front double, pojď! Počkej, ty jsi docela zatnul, ještě jednou se zasměj. No vidíte, hele, lidi, už se mu to zlepšuje. Pokud si pamatujete dobře, tak posledně jsem Danovi říkal, že mu tak nějak úplně chybějí břišní svaly, že asi nechal babičce nebo něco takového na pekáči buchet pro děti jeho, ne, tam trapný. Dobře, tak budeme dál. Ukaž nám hrudník z boku. Nadechnout, zatnout, zadní kozu ukazujeme, ruku, rameno. Koukáš do toho zrcadla do stejného jako já? Jak to tam poslal? Dane, všímáš si, co dělám já? Já nevím. Trošku se narovnej. Tak, to bylo lepší. A ten zadní hrudník, narvi ho lidem do obličeje. Tohle jim tam ukáž. Ukáž jim tam tohle. Já se snažím. Je to tam jak svině, lidi, ten bench press prostě má z čeho lítat. Super. Nepřehání to trošku, jo? Takhle, dovnitř a už je to hnedka vidět malinko líp. Tuhle ruku kousek víc dolů. Tak, teď jsem říkal, nadechni se do hrudníku, vyšpul ho jak na bench press. Dobře, jdeme dál. Pojďme si ukázat triceps z boku. Ukážeme si záda. Ty ti docela slušeli, posledně jsem byl vždycky z nich nadšený, protože Dan tam udělal úplně nejlepší gainy. Kámo, děláš si prdel, ty máš jako vyrýsovaný vánoční stromeček. Doufám, že ti i vánoční stromeček zůstane na prosinec, protože z toho udělám i nějaký mím, že i po roce nabírací fáze můj klient Dan, ty vole, nenabral vůbec nic a má stále vyrýsovaný z přímoček, který jdou všem první do hajzlu. Jsem fakt překvapený, docela masakr. Opravdu jsem fakt překvapený z toho, nečum furt nikam, že ty se musíš furt smát! A když se směješ, tak ti tam ty svaly, ty vole, tak pěkně brnkají, křídla najednou existují. Zasměj se ještě. Ale ještě ti tragédie, no vidíte to, lidi? Parádně. Ale dobře, tak Dane, prosím, normálně, pojď. Back double. Lidi vidějí, že záda stále jsou docela ve formě, tuhle kousek nahoru, tam tu dolů logicky, že když si můžeš zvedat jenom jednu. Fakt výborný, ale ze zadu vypadáš, kamaráde, fakt dobře. Máš prorýsovaný ramena, krásně vypadají ruce, ty záda stále prorýsovaný. Odpočiň si, máme těžký trénink za sebou. A teďka ještě, pojď se vyměnit, ať máš lepší světlo. Završ to, Dane, pojď! Nervy ty ramena moc nahoru vypadáš, jak, já nevím, bys šel pomáhat babičce s nákupem. Sesa tě dolů, nemůžeš projít dveřma a jenom rozmáčni takhle ruku. Lukša tě serem a blbý keci, tak jenom. Tak a mačkej, drť mu tu hlavu. Kamaráde, já si myslím, že vypadáš výborně. Myslím si, že bys měl jít na závody. To jo, vypadám na to jo. A já jsem neřekl na jaký závody, ale... Jedlíkovský závody nějaký. Já mu rozumím, jedlíkovský. Jsem chtěl jít taky na jedlíkovský. Jedlíkovský, to by ti možná trošku pomohlo. Já jsem opravdu přemýšlel, protože ty tvoje výkony se fakt pěkně zlepšují. A sám si dneska v celém videu říkal, že je to všechno už takový moc zaběhlý. Je to dobrý, zlepšujeme se, ale už tam není prostě takový ten drive, takový to neznámo, co bylo na začátku a takový to překvapení, co se bude dít, co tam bude, aby prostě tě to nějak hnalo. A já sám si pamatuju, že vždycky, když jsem si vymyslel nějaký termín na nějaký závody, tak najednou se to všechno úplně otočilo a já měl chuť do všeho dupat o 385 000% víc. A já si myslím, a chtěl bych vědět tvůj názor, jestli bys nechtěl místo finále, nebo jako a součást celého tohohle našeho finále, zkusit i závody v trojboji. V trojboji. Pojídání párků jsem bohužel nenažil. Takže jsem si říkal, jako, že takový trojboj by byl fakt dobrý. Každopádně, kamaráde, já ti nechci vůbec do ničeho nutit. Pravděpodobně nebudeš určitě první. Asi ne, no.
Ale já bych to pro tebe chtěl udělat, aby ti to prostě dodalo opravdu tu motivaci celý tohle z toho finále završit opravdu co úplně nejvíc. Zažít si něco neskutečného asi pravděpodobně pro tebe v tom životě. Něco, co bys asi pravděpodobně nikdy vůbec neskusil. To asi určitě ne, no to. Já si myslím, že by se nám povedlo předat i lidem zároveň mnohem víc motivace a všichni bychom prostě byli větší superhymeni, protože opravdu ta cesta je to nejdůležitější. Nikdo nepočítá s tím, že budeš první. A myslím si, že na prvních závodech by o to ani nemělo jít. Jde o to mít cíl, jít si za ním, dělat, co nás baví. Co na to říkáš? No, nejsem si úplně jistý, jestli to je dobrý nápad teda, ale nevím, tak když to říkáš, tak možná bychom mohli něco zkusit, no. To je nadšení. A budou tam... To je nadšení, to je radost. Budou tam aspoň podobný chcípáci jako já. Já jsem koukal, tam budou jako holky. Jo? No tak, no ale ono možná jako... Dneska už můžeš, hele. Jo? Řekni, že jsi holka a bude to. Ne, to jsem přehnal samozřejmě. Už jste to na začátku slyšeli. Znova bych vás chtěl poprosit, lidi to věděli. Už od začátku vydá, že se tě na to chci zeptat. Takže na mě zase hraješ a baďuru. Jo, promiň, to já takhle dělám. No vidíš, na YouTube je plnej lhářů a já jsem myslel, úplně... že jsi jinej. Ne, jsem úplně stejný parkant jako všichni ostatní. Rozmysli si to, nebudu tě opravdu do ničeho nutit, když se ti nebude chtít. Absolutně v pohodě. Lidi, zkuste nám opravdu pomoct a třeba i malinko doťuknout, donutit a překvapit toho Dana. Pošlete lajky tomuhle z tomu videu, 2-3 tisíce lajků, když tady bude. A napište nějaký komentáře, jestli a proč by to Dan měl zkusit. On si to určitě rád přečte a třeba dá na vás. Uvidíme. Uvidíme. Mějte se parádně, to by bylo všechno pro tohle video. Já jsem tě zase rád po další době viděl. No podobně. Sereš mi, že máš za chvilku víc svalů než já, lepší formu a lidi, pojďte nám pomoct. Pojďte mně pomoct donutit Dana jít na závody, protože já si fakt myslím, že by to byla peckovní zkušenost a byl by to masakr. Uvidíme se zase někdy příště. Ahoj. A ty přemýšlej. Tak jo. Čau.